Ty tam ležíš, ne? Dole. Well, hello! Vítejte u dalšího vlogu. Tentokrát se vidíme v Chorvatsku. Dneska odjíždíme a mě napadlo vzít a předtím, než teda tam pojedem, udělat takový jako lehký get ready with me, zatímco vám tak jako řeknu nějaký ten plán, jo. Jdem do Fadžány, kde budeme mít vlastně ubytko a máme to strašně kousek jakoby od Puli, od takového jako jenom většího města a extrémně se těším. Včera už jsem balila jsem celý den, běhala jsem po baráku jak úplný magor s tím, že jsem nevěděla, co si mám sebou zbalit. Taká klasa, že jo? Kdo nemá nervy z cesty, prostě jakoby nikam nejel, že jo? Takže jsem si zbalila tunu věcí, polovinu z toho nebudu ani potřebovat, ale hlavně, že je v tom kufru mám, že ano. Různě si rozplánovávám, co všechno si vzít jakoby do tašky, do auta, že jo. Protože kufry jako už mám odvezené, ale potřebuju tašku. Hlavně my jsme v Chorvatsku nebyli, tak no naposledy jsme tam byli v roce 2018, což bylo dávno. Takže se teďka úplně extrémně těším, že konečně po dlouhé době pojedu k moři. Čagi, těšíš se? Jo! Ještě dneska půjdu s nevlastní segrou vyměnit nějaké lovísky, ať tam mám jako za co si kupovat, co si budu toho kupovat hodně. Takže si vezmu a pokupím si tam teda nějaké věci. Samozřejmě já jsem strašně úchylná šperky, náramky, řetízky a takovéhle blbiny, takže to budu hantovat hodně v Chorvatsku, to se těším. Každopádně budu dělat vlog z celého týdne, takže pravděpodobně, když tohle video vidíte, tak je neděle. Neděle, kdy to budu asi vydávat po cestě z Chorvatska. No tak hlavně, abych se dostala k mému plánu. Dneska teda odjíždíme v 9-10 večer, nějak tak. A vlastně zítra, jak přijedeme ráno do Fadžány, máme ubytko až někdy od 4 odpoledne, takže vezmeme a obejdeme si vlastně tu Fadžánu, takže bude jako hodně záběrů s tama, což bude fajn. Každopádně, zašla jsem si na nechty, takže jako let me know what you think, protože these are gorgeous. Jsou úplně nádherné. Je to svítí slunko. Vlastně z druhého baráku, potom prostě jsou okna a z těch oken se to odráží, prostě a to úplně dementně svítí. Rozhodla jsem se, že v Chorvatsku budu chodit prostě jako Adam Sandler, protože tam bude prostě horko a já asi úplně nezvládnu nějaké topíky nebo něco, takže prostě jedu úplně v nejvíc handbatém nějakém tričku, které jsem si koupila v sekáči, k tomu George a tím to pro mě zhaslo. Skvělej. Je jewelry time. Chci vzít s sebou hýsánka, protože my love, prostě hýsán is a need. Takže já beru sebou hýsánka, ale chci vzít sebou Joyka, ale já nevím, kam ho dát, protože za auta mám nový hodina a v holdru mám hýsánka. Co mám dělat? Jsem v prdeli. Každopádně je 13:40, takže musím napsat teda mojí ctěné nevlastní sestři a musím vymyslet, v kolik budeme ještě vyměnit prachy. Protože potřebuju lové, roztáčet lové potřebuju. Guess what? Jsme v Pule. Well, hello. Včera jsme teda dojeli do Fadžány a nebylo moc, co bych vám tady ukázala, protože my jsme fakt byli všichni strašně unavení, všichni jako z té cesty byli takový jako vyčerpaní, takže jsme se akorát ubytovali večer a šli jsme prostě spát.
Každopádně vám tady udělám takový mini house tour. Pondělí nám začalo v skutku hezky, takže jsme se oblíkli a vyrazili jsme do centra Puli, aby jsme nafotili nějaké fotky a nakoupili suvenýry pro rodinu. Jenže náš výlet měl takový menší háček a to, že začalo úplně extrémně pršet hned, jak jsme přijeli, takže nám nezbývalo nic jiného, než se vrátit zpátky. Takže jsme po cestě akorát se stavili do obchodu, nakoupili jsme nějaké věci a vyrazili zpátky na ubikaci, kde jsme strávili vlastně celý den jenom lelkováním. I'm trying to live in the moment. We gotta live in the moment. Yeah. Again jsme se vydali do Puli, protože včera začalo pršet, takže dneska máme tripování po Pule a odpoledne jdeme na pláž. Update. Bude haul. Brýličky jsem si koupila, náramky jsem si koupila, mám tričko. Čaky si koupila bag. Cutie, jsi spokojená? Jsem spokojená, je to Dior. Jdeme si dát haul. První jsou tyhle ty gorgeous glasses. 2 náramky. Tady máme takový jako bag úplně všeho. Pro moji stěnou bestie tenhle gorge náramek. A mě cítí, že takové ty kamínky jsou lesknou. A prostě je tam hvězdička, což mě hrozně moc má, A pro mamku tu mám this gorgeous thing. Pak samozřejmě moje miska Pula. A samozřejmě tu si nechám nějaký škotričko. Já myslím, že gorge. Well, vydali jsme se do Fadžány, do centra. A můj největší regret je, když jsem všechny svoje prachy utratila v Pule. Byly na ramku. A teď jsem přišla do Fadžány a našla jsem náramek přesně ten, který jsem celou dobu chtěla. Yeah, that's pain. Ale tatínek mi ho koupil, tatínek je savenul ten červený. Já jsem sběratel totiž těch pletaných náramků. Středa byl takový náš chill out day, kdy my jsme jenom leželi na pláži a užívali si sluníčka. Hello, další den a další lelkování na pláži. Ale samozřejmě, aby jsme měli z toho trochu zážitky z toho Chorvatska, tak jsme se večer rozhodli, že se půjdeme podívat do nasvícené noční půly.
teda po 2 dnech, co jsme vlastně dělali úplně jako, nic moc. Jsme furt leželi na pláži, teďka vyrážíme do Fadžány na večeři. Vzhledem k tomu, že zítra jedeme pryč, prostě jedeme domů, tak jdeme dneska na večeři a plánujeme samozřejmě si dát tradičně kalamáry, což se těším úplně nehorázně. Jsem se fajně opalila, myslím, že se cení. Přišel ten den. Odjíždíme. Nejvíc uklizený pokoj, co jsme ho zatím měli s Vandou.